Kámo, co to je? To je hrozný. To je nejhorší účes, jaký jsem v životě viděl. Jen tak, trošku mi tohle připomíná Fifka, když měl jedno svý takový zajímavý období. No nic, vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars, to jste se sakra načekali, co? Měli jsme tady Fall Guys, měli jsme tady Clash Royale, já jsem muž mnoha her, kreativní člověk jsem já, ok? Dneska se nacházíme v Brawl Stars tak, jak je zvykem, ale uděláme něco, co už zvykem opravdu není. Dámy a pánové, jak jste si přečetli z názvu, není to clickbait, je to pravda, začínáme od začátku. Nahodíme trošku serióznější vlnu, už delší dobu jsem o tomhle kroku přemýšlel, a to i na základě toho, co jste mi psali v komentářích, hej, já k vám nemůžu mluvit seriózně, když mám tohle na hlavě, to prostě nejde. 12 seconds later. Můj holič nemá volný termín teďka. Hele, už delší dobu jste mi vo hlavu tloukli to, že klasická Brawl Stars série už není tolik zajímavá. Jasně, mohl jsem přijít a mít nějaký super čupr nápad a tu série nějakým způsobem oživit. Ale tady celkově byl jeden velký problém. A ten problém pořád je, pořád přetrvává. Nemůžu už získávat žádný nový brawlery a když jo, tak jsou to nový brawleri z updateu a to už pak není žádný překvapení. Openingy už nejsou tolik napínavý. Už to prostě není tolik fresh. A já to chápu, já jsem vás vyslyšel, dámy a pánové. Proto jsem přišel s tímhle tím skvělým nápadem, který nejenom, že bude fresh, ale zároveň na tomhle tom účtu budu hrát free to play. Což znamená, nebudu do tohohle nic kupovat. Do tohohle účtu nedám ani korunu. Protože já vím, že jste na mě byli vždycky zlí, že mi zase padla legendárka a nějaký Josef 13 mi psal. No jo, on si to zase koupil, že jo, bez těch gemů by byl úplný hovno. Dobře, Josef, já tentokrát žádný gemy používat nebudu a uvidíme, jak mi tam ty legendárky budou padat. Teď to bude teprve entertainment, dámy a pánové. Pojďme se vrhnout do nastavení a pojďme si založit nový Brawl Stars účet. Já si totiž nejsem jistý, jestli to úplně takhle jako umím. Odhlásím se. Teď jsem se odhlásil a teď jsem na loading screenu s tím, že mám možnost se přihlásit a pokračovat ve svém účtu, anebo hrát bez Supercell ID, což pokud chápu dobře, by mě mělo dostat do úplně jako novýho účtu, že jo? Úplně prostě hráč nula. Yes, je to tak! A zároveň tady to nový Star Park prostředí, o kterém jsme se bavili, no tak to je velká bomba, dámy a pánové. Máme tady Shelly, toho už jsem dlouhou dobu neviděl. Sebereme si všechny tyhle gemy, kam máme je všechny. A teďka se nám tady objeví roboti, jasněčka, tyhle jsou ještě easy, ty se to... Jo, aha, teď teprve, jasně, chápu, naučíme se mířit ručně. Autoaim totiž ještě neumíme, to se musíme teprve naučit, jo? Jo takhle, my už umíme i autoaim, no tak to je pak paráda. Ne, ono se mi to nabilo na super attack, já myslím, že tomu říkají jako super ability, ne super attack, ale OK. Ty brďo, třeba je hrozně zajímavý, že tyhle ty TNTčka, který jsou tady v tom úvodu, u toho bose, se už pak nikde jinde ve hře nevyskytují. Žádná mapa nemá nikde TNTčko. Víte, jak by se s tím dalo dobře taktizovat. Jak se, dámy a pánové, pojmenujeme? Mě napadlo samozřejmě už hodně možných názvů. Ogi 2, pak jsme tady měli Ogi s někým i, že jo, to je ještě z dob Clash Royale. Napadá mě Mini Ogi, napadá mě Baby Ogi. Yes, tohle je úplně skvělý. Ogiš. Od teďka vám to bude úplně jasný. Kdykoliv se budete v komentářích zmiňovat o nějakým z mých Brawl Stars účtů, napište buď Ogi, anebo Ogiš, já budu hnedka vědět. Pro dokončení registrace tohle z toho účtu ještě musíme zahrát jeden gem grab, který mám pocit jasně, ten ještě plný botů. A jakmile dohráme tuhle z tu hru, tak si myslím, že už budu mít jako kompletní account založený. Tak jo, sešel to samozřejmě, umím, hele, já se tady schovám. Ty oni o mě vůbec neví, koukej, jako vypnu. Boom, hezky, to byl skoro double kill, dámy a pánové, hele, zblízka hezky. To bylo taky hezký. To bylo hodně hezký. Reálně, když nad tím tak přemýšlím, je vůbec možný prohrát tenhle ten úvodní meč. Je vůbec jako možný to prostě pokazit tak moc, že vám prostě hra napíše, hej, jste totálně špatný, prostě odinstaluj si tuhle hru a nehraj to. Já si myslím, že reálně, kdybych tady jenom stál, tak ty mý boti to za mě vyhrajou. Já se tady můžu stoupnout proti tomuhle Coltovi a koukejte, že on mi absolutně nic nebude ubírat těma svýma útokama. Může začít střílet. Kámo, on se přede mnou reálně schovává. Tak vystřel ty. Jo, koukej, jo. Ty vystřeli a ta dynamajková superabilitka mi ubrala třeba 20 HP. To je takový nesmysl. Fakt je skutečně nemožný prohrát. Tak takhle prázdný účet. Ty vole, dámy a pánové, jak je to dlouho, co já jsem si založil svůj hlavní účet. To je červenec 2017 možná. To vyšlo nějaký první video z Brawl Stars, mám pocit v tu dobu. Ale jestli už jsem v tu dobu měl založený Brawl Stars účet, to si tím úplně nejsem jistý. Každopádně, pořád hrajeme proti botu. Ne, počkej, tohle to už vypadá na hráče. Nebo jsou tohle jenom boti, kterým přiřadili jména a tím to končí. No, jo, tak tohle to jsou taky boti. Jasně, to jsou taky boti. Ale jako je to příjemný, takhle jako jenom chodit, zabíjet, vyhrávat, nestrácet pohárky, to je prostě velká paráda. Poslední cube jsem sebral a můžu se tady reálně stoupnout. Koukejte, já se tady stoupnu.
dám ruce nad hlavu a teďka se tady spouští 11 vteřinový odpočet a pokud nechcípne můj teammate, tak vám říkám, že ta hra dopadne úplně naprosto skvěle. Já prostě stojím. A stejně jsme to vyhráli, dámy a pánové. A ještě jsem navrch dostal star playera, no není to nádherný. Tak jo, tak jsme tady. Můžu si sebrat svoji čestku, Brawl Box. Yes, já můžu upgradenout Shelly. Jupi. Shelly je na druhém poweru, tak to mám radost. Věc, na kterou jsem ale úplně zapomněl, je ta, že začátečníci nemůžou hrát žádný další eventy. Vy prostě, abyste si odemkli i ten showdown, musíte splňovat určitý počet pohárků. A to nemluvím o těch dalších eventech. Na ten úplně poslední team event je potřeba 800 pohárků vyhrát. A to je fakt jako randál moc. Plus samozřejmě nemáte žádného dalšího role a tenhle pohled je děsivý, dámy a pánové. Všechno zasnutý, ve sbírce jenom Shelly. Je to divný, ale zároveň se na tuhle cestu těším, protože to bude dlouhá cesta, bude to zajímavá cesta a ještě u toho ušetřím. Tuhle tu rouzu chci vypnout, ta je fakt jako hnusná. Dobrý, nestihla aktivovat superabilitku. Ty vole, já jsem normálně umřel. Já to bude můžu uvěřit. Aspoň to bude teďka trošku zajímavější, to získávání zpátky, hele. Počkej, ale on to má tady len spoko vzadu, jo, těch pět mých těch. Jo takhle, dámy a pánové. Oni se nám to fakt snaží udělat těžký, rozumím. OK, takže momentálně je tady skladuje Rosa, kterou teďka zvypnu. Seberu si tohle, odstřelím toho poka trošku dál. A v tuhle chvíli mám u sebe 10 gemů, což znamená, že opět můžu dát strategii ruce nad hlavu. A myslím si, že teďka by neměl být problém tohle vyhrát. 3, 2, 1, teď. A je to tam, dámy a pánové. Mně se tak líbí, jak jsem dostal star playera na hráče Ogish, to je prostě perfektní. Počkej, a když si connectnu Supercell ID, tak dostanu ten skin a dostanu rovnou k tomu i toho Barleyho, nebo dostanu jenom ten skin? Ať je to jak chce, odemknul jsem si, dámy a pánové, Nitu. A až za 14 pohárků se mi odemkne showdown. Já si čapnu Nitu, selectnu si. Rovnou se mi tady v shopu objevily daily dealy, dostal jsem 7 powerpointů na Shelly a 4 powerpointy jsem si koupil na Nitu, to je velká paráda. Otevřu si tadyhle ještě big box, to je super. 14 powerpointů na Shelly, 24, hele, tak Shelly jde rovnou na druhý power. To se samozřejmě hodí. A dáme si ještě dvě hry v Jengrabu, abychom odemkli ten showdown. Kdyby byla možnost umřít i v tom tutoriálu, tak jsem mrtvý i v tutoriálu, to je jako nepochybně. Tak, gemy máme zpátky, tady dnes dostaneme 6. Shelly teďka se bere tam od nás 7. Počkej, tady ta Shelly emoutuje. No jo, my už vlastně hrajeme s hráčema. Tak tam hodíme taky emote, hele, tenhle ta Shelly je dost mimo, to už jsme zjistili. Počkej, ona celou dobu, já už to chápu. Ona, když se ta Shelly, ta animácká Shelly, zastaví vždycky na těch pár vteřin, tak ona dělá tohle. Ona prostě míří celou tu dobu, chápete to? Ona prostě míří. Další rank Brawl Passu, super, další čestka. Shelly může jít už na power 3. Yes, máme Shelly na power 3, takže si vezmeme rovnou Shelly na další hru a dáme si poslední gem grab dneška, protože pak už se mi odemkne showdown a už budu úplně mít vystaráno. No tak to jsme úplně vypli, dámy a pánové. El Primo is here. Někdo tady nabíjí ultinu. Pokojo. A ví jako třeba, co ta ultina dělá, nebo jako jenom tak si zkouší. Hele. Mě baví, jak ten Primo od nich vyloženě utíká a dělá úplně všechno špatně. To je taková strana na to koukat. Teď tam reálně s tím Coltem na sebe jenom čuměli. To se pak prostě při vyšších rencích už nestane. Oni tady na sebe prostě všichni čumějí, všichni si sebe pro. Wow, baterka! Všichni si sebe prohlížejí, jo. Tady mají všichni vystaráno. Hele, já chcípnu, Čumte! Možná to dělám na schvál. Yes, tak teď to začne být zajímavý, hele. Dobrý, získal jsem nám nějaký čas. No to mi chlapi neříkejte, že jste to tam nepozbírali po nich. To jako, to na mě neskoušejte ani radši. Kde je vůbec jejich Primo? On reálně líbil, on tady prostě neběhá vůbec. Tadyhle je. No jasný, já mám všechno zpátky, pohodička. Já to mám totiž rád takový dramatický, víte, a teďka máme 20 power cubů, což při té výhře vypadá mnohem líp než 10 power cubů, teda rozum. Tak jo, Ogish dostal dalšího star playera, dámy a pánové. Pokud jsem dobře počítal, tak by se mi teďka měl odemknout showdown, což mám pocit, že se taky stalo. Seberu si to tady seberu Brawl Box. Z Brawl Boxu jsem dostal poka, to jsem upřímně nečekal, to je velice hezké. Tady jsem si vyzvednul showdown a showdown si, dámy a pánové, na tom úplně nejnižším ranku s těma nejhoršíma brawlerama, nebo nejvíc basic brawlerama, zahrajeme v příštím videu, protože tohle je z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video z téhle nové série líbilo. Pokud jo, rozhodně mi tam šlehněte like, přilažte mi odběr pro více videí. A pokud se tu sejde třeba 7500 lajků, což není nic, co vy nedokážete překonat, tak si uděláme druhý díl z téhle zajímavé série, která ještě jednou připomínám, bude free to play, neuvidíte tady žádný nákupy a openingy, které se tady budou objevovat, budou skutečně zajímavý. Tím samozřejmě nechci hejtit svůj hlavní účet, ten je totiž naprosto nejlepší a miluju ho celým svým srdcem a ode mě tady ještě jednou z dnešního videa všechno. Mějte se krásně, moc krát vám děkuji za pozornost, určitě se podívejte na můj Instagram, na můj merch, to jsem zapomněl zmínit na začátku a ahoj.